Iveta už není nejmladší a nikdy neměla žádnou vážnou známost. Bydlí u mámy a to jí vyhovuje. Pracuje jako ajťák a její práce je pro ni vším. Na tom, jak vypadá, podle ní přece nezáleží. Podle Ivety ji ten pravý bude chtít takovou, jaká je. Jenže se mýlila. Ten, koho poznala a líbil se jí, o ní nestál a řekl jí, že vypadá jako strašák. Iveta se svěřila mámě a ta rozhodla. Zajdou někam, kde jí poradí, co a jak, aby vypadala k světu. A tak jsou tady. Dobrý den. Dobrý den. Těší mě, Tomáš Arso. Já jsem Iveta. Iveto, tak než mi řeknete, proč jste se sem přihlásila a přesunem se na jiné místo, tak můžu vám odložit něco do šatny? Určitě. Aspoň tu tašku, mikinu mi dáte později. Dáte si něco k pití? Dala by si kávu s cukrem. Dobře, tak pojďte za mnou. Iveto, tak sedíme tady a teď by bylo dobrý, kdybyste mi řekla, co vás přimělo k tomu se sem přihlásit, aby my jsme vám pomohli s mým týmem změnit image a potom se budeme bavit dál nějak o těch změnách jednotlivě, o těch vizážistických změnách. Přivedla mě k tomu prakticky maminka moje, která mě neustále dokopala k tomu, abych si už konečně ve svých letech našla nějakého chlapa. Můžu se zeptat, kolik vám je? 40 let. 40 let. A prakticky maminka by chtěla už, abych si založila rodinu, abych... A teď vy takhle mluvíte, že maminka vás k tomu donutila. Maminka chce, abyste založila rodinu. A co vy sama, jak to vnímáte vy? Já pracuji prakticky jako ajťačka, takže na to nemám tak nějak čas. Prostě nikam nechodím. Tak ale jako ajťačka, tak to se pohybujete v samém prostředí asi pouze spíš počítače. Mezi... A chtěl jsem říct samé chlapy, že jo? I chlapy, no. Tak co, a co tam, jakoby na pracovišti, tam nemáte žádnou příležitost? Nebo jak vás třeba ty chlapy tam vnímají? Jak si myslíte, že vás vnímají ty chlapy? Takovou šedou myš spíš. A je to tak, že vás tak vnímají, nebo vy se tak cítíte? Tak nebo tak, obojí. Jo? Já se cítím jako šedá myš a ty chlapy mě taky. A teď a ta maminka vlastně to asi vnímá tak, že byste ze sebou měla něco dělat? Přesně tak. Myslíš si, že se málo o sebe starám, málo o sebe peču. Je pravda, že nedávám moc času nějaké úpravě vlasů, líčení, ničemu. Když mi to takhle vlastně vyprávíte, tak si to uvědomujete, ale proč to třeba neděláte vlastně i prakticky, teoreticky to máte zmáknutý dobře? Vždycky nebyl žádný důvod, nebylo ten pravý protějšek, že se nenašel nikdo. Dobře, dobře. Takže vlastně, abych si to tak nějak zhrnul, vlastně na popud maminky a to začala jste vlastně přemýšlet o tom, že byste se sebou měla začít něco dělat. Jak se vnímáte vy jako vizáž, co se týče stylu, vizáže a vlasů? Co byste třeba chtěla? Co by byl váš sen? A ptám se na to, co byste chtěla vy. Nemyslete na to, co by chtěla vaše maminka, ale třeba vy. Protože já potřebuji dostat z vás informace, protože vás neznám, vidím vás poprvé. Tak pro mě jako pro kadeřníka je důležitý vás poznat a vidět, co vy vlastně chcete. Prakticky bych chtěla spíše nějaký pohodlný účes, jednoduchý, něco, co by se dobře upravovalo, nad čím bych netrávila hromady času. Jak teď řešíte svoje vlasy? Vůbec. Vůbec? Koukám, že máte barvu, tak to řešíte sama doma nebo chodíte? Prakticky sama doma. Sama doma, takže používáte barvy z drogérie. Ano, a barvíte se sama. Účes chcete teda nějaký pohodlný, praktický, aby to bylo rychlý, takový ten účes ráno vstanu a jdu. A co se týče barev, jaký se vám líbí, nebo jste blonďatá, takže předpokládám, že byste to mělo ubírat nějakým blonďatým směrem. Já prakticky mám světlý obličej, takže bych spíš volila ty světlejší než tmavší. A jak se to vyvíjelo třeba, nevím, řekněme, v řádu posledních 10-15 let, jste furt takhle blonďatá? Pořád stejný. Pořád stejný, takže žádné změny. A střihově, co se týče střihu, ten řešíte jak? Barvu řešíte sama a střih? Prakticky u klasické kadernice. Klasická kadernice, takže vlastně vám to tak nějak zhruba jedno, kam jdete. Přesně tak. Prostě, aby to bylo rychle. Jednou za rok ostříháte. Jednou za rok. Pak... To dorůstá, jak chce. Dobře. Ještě mi řekněte, co by se vám nelíbilo, co byste si na sobě nedokázala nikdy představit.
tak to je dobrý, když nad tím musíte tak dlouho přemýšlet. Vemte si, že třeba se rozhodnu mám udělat červený vlasy. I do toho bych šla. I do toho byste šla? Určitě. Experimentovala jste někdy takhle? Takže se tohle vůbec nebojíte. Tak to je dobrý pro mě vědět, ale to, co já vám udělám, vám tady teď neřeknu, protože to bude i pro vás trošku překvapení. Ale co oblékání? Koukám, že jste hodně taková sportovně oblečená. No, oblékáním tomu taky moc nedám. Prakticky rifle, tričko, měkčo. To, co je prostě pohodlný. Co líčení? Maximálně řasenka. Maximálně, nic víc. Teď mi ještě řekněte, představte si, že vás učešeme, nabarvíme, ostříháme, oblíkneme. Určitě to bude vypadat jinak než takhle. Uděláme make-up, naučíme vás, jak vlastně s těmahle věcma zacházet. Bude to pro vás něco novýho. Jak to vezmete vy za tu vlastně vlastní změnu, aby to pro vás bylo pohodlný, že jo? Protože to děláte teď všechno jakoby pro maminku, takže vás změníme. A co si myslíte, že se změní? No, já doufám, že se to všechno naučím tak, jak to má být. Mm-hmm. To líčení, česání, i to ostrojení a... Teď vlastně tady strávíme spolu jeden den a budeme se vám věnovat na 100%, všichni tři. A jak to potom budete dělat dál, když vlastně nejste teď vůbec zvyklá? Tam jde o to, že my vám tady něco uděláme, ale ono je potom důležité to, co vy, jak s tím naložíte. My vám otevřeme dveře, ale tam, kam půjdete vy, to už je potom vaše cesta. Takže tam je důležité tohle, asi ta maminka, mám pocit, že vám chtěla trošku otevřít ty dveře. Určitě. Ale to, jakým směrem půjdete, už jdete po vlastních nohách. Takže tam je to, tam si uvědomit tohle, že to není jeden den a tím to končí. Tam by bylo dobrý potom opravdu tu poslouchat tady, co vám říkáme, aby to pro vás bylo normální a přirozené. Aby ta změna byla, protože vy to chcete a cítíte se v tom dobře. Potom s tou budou mít radost i maminka a tak dále. Myslíte si, že ta změna pomůže k tomu, abyste si našla toho partnera? Nebo vůbec chcete vy sama si najít nějakého partnera? Věřím v to, že to pomůže. Pomůže určitě. Jakýho byste si představovala partnera vedle sebe? Tak jednoho v práci už vyhlídnutýho bych měla, ale... Jo, jak to z vás může pomalu, jak skoupatý deky. Si prostě myslí, že chodím oblíkaná jak strašák do zelí a neupravená právě pro co jsem vás vyhledala. A my jsme s tím něco udělali. Dobře, takže já si myslím, že informací mám dost, tak nějak jsem si udělal svůj vlastní názor. Určitě to potom budeme probírat dál, co s váma, navedem vás tím správným směrem. Takže prozatím teď je to všechno a můžeme se pustit do změny. Dobře. Tak, Ivetko, já vás vítám tady u Alči. Alča je naše kosmetička. Představ se, to je Iveta, to je Alena. Alčo, máme tady Ivetku a ona dělá ajťačku, takže o pleť se nestará, je to na ní trošku i vidět, takže bychom potřebovali, než jí ukážeme, jak se o sebe dá pečovat a líčit, potřebovali bychom tu pleť trošku nabudit, aby byla taková svěžejší, aby to nepůsobilo takovým unaveným dojmem. Dobře. Takže vám ji tady nechávám a je to ve vašich rukách. Děkuju. Super. Tak jo, a vy si to užijte a odpočiňte si u toho. Děkuju. Zatím. Tak já jsem se vás chtěla zeptat, já se vůbec nestaráte o pleť, žádný krémy, nic. Takže já bych vám dneska ukázala, abyste si měla čistit večer tu pleť a abyste si měla třeba na náše krém a co byste měla používat. Dobře. Od proměny očekávám, že bych se mohla zalíbit v práci kolegovi Lukášovi. Lukášovi se nelíbí můj styl oblékání, celkově moje vizáž, proto bych to všechno ráda trošičku změnila. Abych se mu aspoň trošku zalíbila, aspoň by byla šance jít zajít s ním na kafe nebo se s ním blíže seznámit. Zatímco bude Iveta v rukou kosmetičky, Tomáš se svým týmem svolal bojovou poradu. Aničko a Míro, do dnešního dílu k nám zavítala Iveta. Je to trošku takovej pánský styl v dámském provedení, protože ona pracuje jako ajťák, takže je mezi samýma chlapama a sedí furt u počítače. Co bych vám řekl k vlasům? Barví se sama doma na úplnou blond, taková ta krabičková blond levná. Vlasy má úplně spálený, suchý,
nezajímavý. Myslím si, že i ta blond jí dělá takovou smutnou, unavenou, mdlou, takže já bych navrhoval za sebe jí trošku zženštit, dodat jí nějakou trošku barevnost, ale měla by zůstat určitě v těch blondiatých odstínech. A nosí více elegantní nebo sportovní? No tak žádnou eleganci moc nečekej, tady opravdu je to opravdu chlap. Takže to byly džíny, botasky, vytahaná, mikina vytahaná, hnědý barvy, takový prostě mdlý nějaký. Představ si do toho ty blondiatý vlasy, je to jako nezajímavý celý. Vůbec neřeším, co si druhý den vezmu, je to prostě ráno vstanu, bachnu první, co je po ruce a jdu. A já budu ráda vědět, jestli se vůbec líčí. No tak jelikož opravdu dělá u těch počítačů a mezi těma chlapama, tak ani na tohle to není zvyklá, takže se vůbec nelíčí, neměla ani řasenku. Dokonce mi přišlo, že má i suchou pleť, takovou, nevím, jestli to je tím, že třeba dělá u těch počítačů, u těch klimatizací, jak tam na ní fouká, tak taková vyschlá a celá taková nešťavnatá. Ivety styl je styl, který připomíná spíše chlapa. Styl oblíkání, boty naprosto nevhodný pro ženu, vlasy barvený doma na takovou tu levnou krabičkovou blond. Takže styl jsme zvolili jednoznačně udělat s ní ženu, aby si mohla najít toho chlapa, po případě ve svém věku ještě počít nějakého potomka. Iveto, jdeme na vlasy. Těšíte se? Určitě moc. Tak, máte za sebou kosmetiku? Musím říct, že vypadáte mnohem lépe, taková šťavnatá a nejste už tak seschlá, jak jste byla na začátku, takže se vám pomalu vrací ta energie. Teď se pustíme do vlasu. Vy jste mi říkala, že se barvíte sama? Ano. Drogérkovou barvou? Ano. Pojďme ještě trošku si se zaměřit na ty barvy. Vy jste mi říkala, že se nebojíte a nebráníte se ničeho. Což je trošku nebezpečný říkat kadeřníkům, abyste nebyla zelená. Ale to já vám neudělám. Myslím si, že je na vás dobrý, že jste nějakým směrem do těch blondiatých barev, ale nelíbí se mi rozhodně tahle krabičková blond. Mm-hmm. Jste v tom hrozně bledá, taková unavená a smutná. Takže bychom udělali, vy máte trošku jakoby takový zvláštní oči zelenohnědý nebo ano. Něco takového, že? A mně by se líbilo, abyste byla blondětá s nádechem trošku do nějaký medový až lehce do zrs. Mm-hmm. Jo? Aby vás to zjemnilo. Máte hrozně ostrý rysy i takový ostrý výraz obličej a potřebujeme do vás dostat tu ženskost. Právě ukázat, že i ajťačky, jak jste vy, když pracujete v takovémhle pánském prostředí a děláte pánskou profesi, že i ta žena může vypadat dámsky, jako dámským stylem. Takže co se týče té barvy, budete světlá, ale ta blondětá bude mít trošku takový nádech do medova až do zrs. Souhlasíte? A s tím střihem, tam, když se na sebe podíváte, tak vlastně vidíte, že ono vám to dělá takovou střechu. Mm-hmm. A já bych potřeboval, aby se ten objem dostal nahoru a docela mi vadí ty vlasy tady. Mm-hmm. Přijde mi to, že vám to tak leží na těch ramenou a je to k ničemu. Takže uděláme střih. A já to nebudu teď prozrazovat, protože to bude překvapení docela veliký. Nebude to nakrátko, ale bude to dost kratší a bude to docela dost výrazný, aby to vypadalo trošku malinko extravagantně, ale furt vkusně a s nějakým stylem. Jo? Protože vlastně jste říkala, že se nebráníte ničeho, tak potřebujeme udělat nějakou malinkou, něco výrazného, abyste byla i vyspokojená. Jo? Dobře. Tak jo, takže já si to jdu teď namíchat. Chvilinku tady počkáte, já se za chvilinku vrátím. Co se týče vlasů, pro mě si myslím, že bylo důležité nechat jí světlou, aby byla v těch blondiatých odstínech, ale v medových barvách. Protože tahle ta blond, krabičková, levná, co ona měla na hlavě, působila hrozně bledě. Ona má bledou pleť a zase jí to dělalo takový smutný výraz, takže ta barva jí dodá trošku svěžesti. Tomáš má vymyšleno, teď ještě namíchat ten správný tón. Koukala jste, co jsem vám namíchal? Já vám to ukážu aspoň takhle. No, zajímavé barvičky. Měla malinko představu, ale nebojte, bude to úplně jiný. Ty barvy jsou vždycky, když jsou namíchané v těch miskách, jiný než potom ve skutečnosti. Takže můžete aspoň přemýšlet, co vám tam dám. Tak ještě vám dám ubrousek kolem krku, aby jsme
trošku ochránili. Tak. Jdeme na to. Jak jste si zatím užívala kosmetiku? Bylo to úžasný. Bylo to příjemný? Je to příjemný, když se o vás takhle někdo pojí. Příjemný a paní udělala jakoby asi masáž. Mm-hmm. Opravdu úžasný. Co děláte ve svém volném čase? Zajdete si občas někam na nějaký, nevím, třeba masáže nebo jste si udělala? Ne, vůbec ne, prakticky nikam nechodím. Vůbec? Takže jenom práce a doma. Ano, práce přesně tak. Ještě se zeptám, jak často se barvíte těma barvama doma z té drogérie? Jednou za dva měsíce. Jednou za dva? Je to trošku znát na té kvalitě těch vlasů, mm-hmm. protože to máte úplně tu oslabenou tu strukturu. Ty barvy jsou, bych řekl, že na vás docela hodně silný, protože vy nejste až tak tmavá. No, ta barva z té drogérie vždycky obsahuje trošku jiný věci než ty kadeřnické produkty. Budu se snažit vám to trošku i ošetřit, aby to vypadalo lépe. Co děti? No, děti zatím ještě nemám, uh-huh. ale maminka by si hrozně moc přála, abych si našla nějakého přítele, budoucího manžela. Uh-huh. A s ním měla děti, aby měla vnoučátka už, no. Co byste chtěla mít, holku nebo kluka? No, možná holku. Jo? To byla vaše kámoška. Jaký máte vztah vy s mamkou? No, mamka u mě spíš pečuje. Stará se o mý dobro, no. Teď si to znělo tak. Stará se o vaše dobro nebo stará se o vás? Na to už jste trošku velká, aby se o vás starala mamka. Prakticky o mý dobro, jakoby... Takhle, chce pro mě to nejlepší a... Mm-hmm. Jak to vnímáte vy? Mluví vám hodně do věcí, jakože třeba... Mluví hodně. Do výběru toho partnera a tak, jakože určitě. Máte pocit, že vás do toho až jako tlačí? Až tlačí prakticky, no. Mm-hmm. S maminkou řešíme tyhle ty vztahy pomalu každý den. Je nespokojená, že si nemůžu nikoho najít, že jsem sama, že nemá vnoučata, takže bych velice ráda se sebou něco udělala, abych si konečně někoho našla a maminka byla spokojená. Mluvila jste s ní o tom někdy, jakože byste se jí byla třeba schopná postavit a říct, jako ať se vám do toho neplete, že já to je vaše... Já prakticky ještě u ní bydlím, takže si to neodvážím. Ale tam je právě někdy ta role těch rodičů, byť jste už velká, dospělá, tak jako oni to přebírají, že když u ní bydlíte, že mm-hmm. musíte poslouchat furt. Je to tak, přesně tak to je u nás. Co se ve vás odehrává, když vám třeba takhle promlouvá do duše o tom partnerovi? Prakticky mám kolikrát nejradši z toho chutí odejít. Mm. Já jsem myslel, že řeknete, že máte potřebu z toho chutí jako nabančit, ale to byste asi neudělala. Ne, to určitě ne. Ale znělo to tak, že jste řekla, že mám z toho chutí, takže z toho chutí odejít. A odejdete? Určitě ne. Určitě bych ji tam samotnou nenechala. Mm. Já nevím, já z toho trošku vnímám jakoby takový pocit, že jí jste jako, nebo musíte být za něco vděčná, že jakoby se takhle o vás stará, že nemáte moc tu sílu se jí postavit a říct si trošku, že to je váš život, protože tak jako jedna věc je, že myslí o vaše dobro, ale někdy taková ta mateřská láska může být až zabíjející úplně, jo? Že to je... Je mi to nechat jí úplně samotnou. Mm-hmm. Takže ona by chtěla strašně moc ty vnoučata, ale ono takový to, že mám pocit, že trošku tlačí moc na tu pilu. Mm-hmm, určitě. Aby to nedopadlo tak, že si najdete chlapa na sílu, a pak to prostě na chvíli, že jo, budete s ním mít dítě a pak se rozvedete. Že vy byste si měla najít vybrat toho chlapa. Ano, podle svých představ a podle toho. Mm-hmm. Tak doufejme, že díky té proměně najdete tu odvahu a tu sílu v sobě se po nějakým tomu ajťákovi pohlednout. Chtěla byste ajťáka? Ani by mi to nevadilo. Nevadilo by vám to, byste spolu po večerech probírali procesory a hard disky, kilobajty a tak dále. Jo, to by vás bavilo? Přesně tak. Ještě se zeptám, jak jste třeba řešila někdy svoje lásky, nebo jak probíhaly vaše vztahy? Tak já jsem prakticky těch vztahů moc neměla. Mm-hmm. Moje práce mi to moc nedovoluje.
Proč myslíte? Počkejte, každý máme toho nějakou... volného času moc není. Já mám... hodně času trávím u počítače. A to není zdravý. Kdysi láska byla, ale ta bohužel zemřela při tragické nehodě. A od té doby už jsem neměla takové ty chutě znova do toho skočit. No to je takový pocit, že jste tam zůstala v tom vztahu, když to skončilo takhle jako špatně, jako zaklíněná. Prakticky ano. Jak třeba jakoby sama vnímáte ty chlapy? Co vás na nich třeba imponuje? Co vám líbí na chlapech? No něco tam být musí. Řekla bych, že společné koníčky, společné zájmy. Jo. Co je vaše ideální představa? Takže už víme, že by to měl být nějaký ajťák. Mm-hmm. A co byste spolu měli dělat? Krom těch kilobajtů probraných po večerech. No, jezdit na čtyřkolce. Čtyřkolky máte ráda? Určitě, ano. Věnuju se tomu už 10 let. Mm-hmm. Jak to? A to máte jako koníček? Přesně tak, jako koníček. Jak to probíhá, když jdete na takový koníček? Jdete někam si zajezdit do přírody, nebo? A tak až tak do přírody to není povolené, takže, takže jenom po povolených cestách, po silnicích, párta kamarádů a jde se zajezdit. Tam třeba by se nenašel nějaký čtyřkolkář, který by vás chtěl? Tak určitě je to taky možný. Tak vidíte, vy máte takových příležitostí, jste mezi samýma chlapama. Ale málo který si mě všimnul. Hmm. No teď prakticky taková, jak jsem říkala, šedá myš. A vy to vnímáte až teď, za tu poslední dobu, co vás vlastně jakoby do toho trošku tlačí maminka? Nebo šedá myš si přijdete? Až poslední dobou mi to tak přijde. Že si to začínáte uvědomovat, že už je potřeba s nimi to udělat? Už je čas, už přece jenom v těch 40 letech si to uvědomuji, že už je opravdu čas tu rodinu založit. Poslední šance. To už myslím si, že je za 5-12 na to, abyste zakládala rodinu, no. S Lukášem jsme se bavili, že bychom šli na kafe, bohužel on řekl, že jsem jak strašák do zelí a že by se mnou nikdy nikam nešel. To mě všechno odradilo od takových nějakých vztahů, ale maminka mě stejně dokopala k tomu, abych se sebou něco začala dělat, že by byla možná ta šance, že bych se Lukášovi zalíbila. Položit. Je to takhle v pořádku? Netlačí vás pod krkem? Tak, zapnu vám masáž a ještě vám zvednu nohy, aby se vám leželo pohodlně a mohla jste relaxovat a užívat si to. Umyjeme poslední zbytky barvy, vysušíme a proměna může začít. Nůžky, hřeben i vlasový mák Tomáš Arsov jsou připraveni. Tak, máme umyto. Dával jsem tam silnou regeneraci, protože ty vlasy byly hodně poškozený v tom domácím barvení. Takže jsme to aspoň trošku nějak dali dohromady. Tak, ještě tam dám infuzi hydratační. Takovou infuzi na konečky vlasů, aby ty vlasy se vám necuchaly, jo? Mm-hmm. Jaký používáte produkty doma na vlasy? Prakticky obyčejný šampon. Mm-hmm. Jenom obyčejný šampon? Nic víc. Žádný kondicionér? Ne, vůbec ne. Tak to by určitě chtělo, jo? Protože ty vlasy, pokud jste to i takhle odbarvovala, tak určitě by to chtělo nějakou následnou péči, proto jsou ty vlasy takový suchý. Mm-hmm. A já takhle, když vlastně o tom teď mluvíte, tak vidím, že vy byste potřebovala celá zahydratovat, i ta kůže, měla jste takovou povadlejší pleť a ta hydratace je hodně důležitá. Určitě. Co se týče té pleti a i těch vlasů. Tak, a jdeme na střih. Jste zvědavá? Určitě. Bojíte se? Ne. To je dobře, nebojte se. Nic špatného se vám nestane.
Iveta se ničeho bát nemusí. Je totiž v rukou odborníků, kteří rozhodně ví, kam sáhnout. Snažil jsem se to zarovnat, všechno dorovnat, i když to nešlo, protože ona ty vlasy měla hodně potrhané od toho domácího odbarvování, ale myslím si, že v tomhle duchu by si to měla nadále udržovat, protože to bude i pro ní snadné na úpravu. Ivetko, já už jsem hotov. Mm-hmm. Zakryju vám vlasy, abyste se úplně finálně ještě neviděla a diváci, aby neviděli. A pošlu vás za Mirkem na oblíkání. Tam vám řekne zase rady, co se týkají stylingu. A potom se uvidíme. Tak děkuji. Ivet, já jsem si o tobě zjistil už pár zajímavých informací, co se týče mé práce, protože já stojím dneska pro tebe, budu tvůj osobní stylista. Vyberme něco hezkého na sebe, aby jsme změnili celou tvoji v podstatě představu o vnímání, o dívání. Když se podíváš na barevný spektrum, co si o to myslíš? Krásné barvy, červená. Jsou to barvy, které by si určitě nosila? Určitě. Myslíš si, že umíš ladit barvy? Kombinace, střihy? Tak jsem moc jistá. Asi ne. V čem se vždycky nejvíc bojíš? No nejvíc jsem jistá spíš černý. Černý. A jinak se bojím. Černá je dobrý základ. Bojím se kombinovat. To znamená, že vždycky je dobrý použít černou, kterou doladíš něčím jiným. Ráda nosím úplně obyčejné věci. Pohodlný. Rifle, tričko, mikinu. Tak, jak jsem teď. Iveta si může dovolit v podstatě při své výšce i věku více experimentů. Chtěl bych z ní, a myslím, že se to i povedlo, udělat pořádnou ženskou. To znamená, ty modely jsme volili tak, aby byly odvážnější, aby byly vyzývavější, aby se nebála ukázat to, že má nohy, že má hezký ruce a že se vlastně nemá za co stydět. Já jsem si pro to určitě něco připravil. Když se podíváš, tak jsou to různý barevné kombinace i střihy. Mm-hmm. Samozřejmě musíme z tebe vytáhnout tu ženskou, to znamená, že to musí být něco, co tu ženskou opravdu udělá. Nebudeme dávat na tebe nějaký velký pytle nebo něco. Střihy, které v podstatě jsou veliký. Tak jsem třeba vzal tyhle ty šaty. Základem šatníku jsou určitě trička. Mm-hmm. Myslím si, že určitě má nějaký máš. Samozřejmě. Čistý, jednoduchý, bez potisku. Přesně tak. Tak to je tak. Potom třeba červená bunda, když se mm-hmm. podíváš. Co se hezky nosí, jsou plizované sukně. Myslím si, že každá ženská by aspoň jednu měla mít. To si myslím, že za chvilku uvidíme. Tady máme třeba barevní kombinace, jenom svetr a kožená bunda. To je takový základ. Když se podíváš na ten šatník, co konkrétně by si třeba ty vybrala? Já určitě něco černého. A možná tu koženou bundu, černé boty. Tak uvidíme, co vybereme. Já si myslím, že já bych volil variantu. Můžeme se potom vybrat. Určitě plizovanou sukni. Vezmeme tričku do základu, abys viděla, co konkrétně bude dobrý. A budeme si hrát s barvama, to znamená jednoduchýma pro začátek. To znamená, volíme tyhle ty tři varianty. Použijeme buď barevné boty, anebo černý. Mm-hmm. V základu pak uvidíš, vlastně která barevná kombinace pro tebe bude lepší. Tak Ivet, z celého našeho stojanu, takových si myslím, že jednoduchých modelů mám pro tebe vybráno, tak si to budeme vyzkoušet. Určitě, těším se. Módní návrhář Mirek tyto kousky vybral ve Fashion Arena Prague Outlet. Když jsme kombinovali různé varianty, vždycky říkám těm klientkám, kteří se bojí, protože i ve ty šatník je v podstatě šedá, hnědá, černá a tím jsme skončili, tak vždycky říkám základy černá a bílá. Doplňková barva je nějaká veselá pastelová. Když se nevíte rady, co a jak máte ladit, vždycky vemte černou, bílou, dejte si, já nevím, růžovou šálu, jednu růžovou kabelku nebo cokoliv jako barevného, jeden kus a uvidíte. Iveta je takovým zdárným příkladem toho, že tyhle ty věci fungují a myslím si, že rady, které jsme si spolu dali, velmi jako ocenila. Dobrý den, jsem Anna. Já jsem Iveta. Dneska budu se snažit vyplnit make-up v teplých barvách a zakrýt tak výrazný permanentní make-up na očích. Dobře. Skoro vůbec se nelíčím maximálně. Řasy, vlasy jenom uhrábnu a jdu. Takže já nelíčím. Iveta měla světlé vlasy a
dítě Linky bude úplně do černa a měla tenkou unávenou pleť v oblasti očí. Mým úkolem bylo udělat hezký tvar obočí a zamaskovat ty černé linky, aby ve výsledku ona vypadala jako svěží a mladší. Proměna je u konce, poslední drobnosti k doladění a máme hotovo. Teď můžete si jít oblíct. Já vám zkrátil. Tak, Ivet, já vás vítám tady na finální ploše u našeho finálního zrcadla. Já vás vidím, diváci vás taky vidí, vy ještě ne. A jak probíhal ten den? Jak jste se cítila po dobu té proměny? No, bylo to úžasné, cítila jsem se jak princezna. Jo, konečně jako princezna, jako ženská. Přesně že? Tak. Jak se cítíte vnitřně v tom boji o získání nového chlapa? No, já doufám, že už to dopadne. Jo, myslíte? No, já jsem přesvědčený, že to dopadne 100%. Co si myslíte, že si bude myslet maminka, až vás uvidí? No, já doufám, že bude nadšená. Jo? Se jí to bude líbit. Dobře, zavřete oči. A až řeknu tři, tak je otevřete, jo? Mm-hmm. Jeden, dva, tři. Wow. No, to je velká změna teda. To je. Když jsem se poprvé viděla, bylo to úplně úžasný. Úplně to jsem se nepoznávala, ten účes, to oblečení, úplně někdo jiný. Nečekala jsem, že by to takhle mohlo dopadnout. Netušila jsem, že se s tím dá tolik udělat. V podstatě ji vidíme v krásný plisovaný sukni, která v podstatě je teď trendy. Dokonce se jim povedlo ji dostat do podpatku, které teda úplně prý nesnáší, ale když viděla tyhle, tak si ji líbily. Veršek jsme volili hodně sportovní, to znamená, aby se cítila v pohodě. Pojďte se na sebe podívat pořádně. Co říkáte na vlasy? Úžasný, lehký, krásný. Oblečení? Pohodlný, příjemný. A vidíte, že jste namalovaná decentně a vypadá to moc hezky, že nemusí žena být zmalovaná jako omalovánky, aby to udělalo nějaký efekt, stačí opravdu jenom málo. Je to krásné. Co říkáte ještě jednou na to oblečení? Je to takový vlastně úplně rozdíl? No jste... úplně něco jiného, než jsem nosila. Vy jste byla trošku chlap. No, jste byla malinko chlap, teď jste opravdu žena. Prakticky ano. Takže já si myslím, že i takhle můžete zasednout k tomu počítači a dělat. Teď budete spíš vypadat, jak kdybyste to tam celý řídila. Takže to úžasný. Takže hezký. Teď se mi na sobě nejvíc líbí to, že konečně vypadám jako žena. Konečně ta sukně, boty, prostě nikdy by mi nenapadlo si tohle na sebe vzít. Většinou jsem nosila kalhoty a tenisky a sukně jsem úplně vynechávala, vypadá to teda úplně úžasně, ne? A já mám pro vás ještě jedno překvapení, a to je tady za tím závěsem. Tak pojďte mezi nás. To není možný. Pojďte tady. To je nádherná. Já ji snad poprvé vidím sukně. Fakt? Opravdu. No, já ji taky vidím poprvé sukně. Je krásná, nádherná. Ani nevěřím, že je to moje holka. Když jsem Ivetu viděla poprvé po té proměně, byl to šok. Pro mě. Protože vlastně Ivetu jsem vždycky viděla jenom v kalhotech. Teď poprvé jsem ji viděla v sukni. No, ani nevím, co bych na to mohla říct, protože já jsem prostě ráda, že vůbec jsem Ivetu do tohohle salonu přivedla. Krásná, že? A já musím teda říct, já když jsem ji viděl dneska v těch kalhotech a v té mikině, má nádhernou postavu. Ano. A přijde mi to teda škoda schovávat takový obličení. Úplně takže... zanikalo to v tom, ano. Máte fakt hezký prsa, tak to máte ukazovat, když je máte. Hezký yes. Nohy. Co říkáte na vlasy? To je úplná změna. To je tedy nádherný moderní střih, barva, to ani nemluvím. Je to moc pěkný. Myslíte si, že si najde teď toho chlapa? 100%. A kolik tam vidíte dětí? Já myslím, že u ní asi jenom jedno. Jedno. Až budete počítat ty kilobajty večer, tak se pak můžete pustit na ty děti. Já vám moc děkuju, že jste jí donutila a přihlásila. My děkujeme vám hlavně, co jste s ní provedli. A
Mám pro vás ještě jeden dárek a to je, jsou sponzorské dary od našich sponzorů a dostanete tam vlastně věci na kosmetiku, na vlasy a takový balíček pro domácí péči. A jsou to vlastně věci, které jsme používali tady během celého pořadu, abyste se mohla takhle udržovat stále krásná. Tak to je super, děkuju. Outfit věnovala Fashion Arena Prague Outlet. Kosmetické balíčky a vlasovou kosmetiku věnovali partneři pořadu Bezva vlasy, Inglot, Klášterní oficína. Celkový styl Ivety si myslím, že se moc povedl, protože zase jsme dostali z kalhot někoho do sukně a vypadalo to moc hezky sportovně. Tričko s nápisem zakasaný do sukně může vypadat velice hezky. Myslím si, že se v tom cítila i pohodlně. Bylo to na ní vidět, že nemusí nosit kalhoty, aby se v tom cítila dobře. A celkový styl, myslím, že takhle by měla chodit nadále. Já bych řekla, že to bylo tak celkový, že ani nemůžu říct, co vlastně mě zaujalo první. Možná ten střih, ta barva těch vlasů, no a potom to oblečení. Tak já vám moc děkuju ještě jednou. Těšilo mě, mějte se krásně. A takhle, no nejenom v tomhle, ale v tomhle tom stylu si to udržujte, protože vám to moc sluší. Budu se snažit. Vám děkuju moc taky. My děkujeme. Mějte se krásně. Moc. A hlavně najděte toho správného chlapa. Toho správného ajťáka. No já doufám. Tak jo, děkuju moc, mějte se krásně. Já taky. Naschle. Naschlánou. Budu se do budoucna snažit oblékat podobným aspoň stylem, pohodlným. Určitě budu vynechávat trošku ty volné kalhoty a trička a budu se opravdu snažit i ty podpatky si brát.